vážení diváci nebo posluchači, vítám vás u prvního dílu mého podcastu Deregulace Jana Skopečka. Deregulace, protože jsem zastáncem volného trhu a jsem nešťastný z přeregulovaností naší ekonomiky a s našimi hosty bych se chtěl dohloubky bavit o tom, proč ta ekonomika přeregulovaná je a hledat východiska, jak z toho začarovaného kruhu ven. Deregulace také proto, že chci, aby to byla otevřená kritická diskuze, aby se tady nebál nikdo hovořit i o nepříjemných tématech. A dneska jsem jako prvního hosta pozval Aleše Roda. Ahoj, dobrý den, děkuji za pozvání. Což je můj kamarád, můj spolužák z Vysoké školy ekonomické, dneska známý ekonom, veřejně známý ekonom a člen NERVu. My jsme spolu učili na Vysoké škole ekonomické kurz ekonomie veřejného sektoru a ekonomická teorie politiky a bavili jsme se tam o takových tématech jako jak politici dělají politiku, že vlastně raději maximalizují počet hlasů, které získají ve volbách, než aby dělali to, co je pro tu ekonomiku potřeba. Bavili jsme se tam o síle zájmových skupin, proč vlastně parciální zájmové skupiny, které prosazují nějaký parciální cíl, který třeba není ve prospěch celé společnosti, jsou úspěšní. Bavili jsme se o rent-seekingu, proč někteří poptávají po státu regulace, aby na nich následně vydělávali. Tenkrát jsme to učili z teoretického hlediska, nicméně dnes už máme oba pár let možnost to vidět i v realitě. Já jako poslanec při tvorbě těch hospodářských politik, ty jako veřejně známý ekonom a člen NERVu, který dával v poslední roky vládě celou řadu doporučení. Tak tě tady vítám. Ještě jednou děkuji za pozvání. Vážím si toho, že jsem host číslo 1. Já jsem Honza Skopeček a budu vás provázet tímto podcastem a půjdeme hned na první téma. A tím tématem, který si ty vybral, jsou veřejné finance. Já jsem si to téma vybral právě proto, protože diskuze o veřejných financích a o té disbalanci mezi příjmy nebo výdaji je samozřejmě celé volební období, ale s gradujícím tempem s ohledem k volbám teďka velmi intenzivní, nejenom v mé bublině na sociálních sítích, ale řekl bych, že prostupuje to celou společností. A myslím si, že je poměrně zajímavý fenomén, který já vidím kolem sebe. A asi se chci zeptat, jestli to vnímáš podobně. A to je jakýsi nesoulad mezi deklarací těch voličů, možná i zklamaných voličů současné vlády, z toho, že neprovedli žádné drakonické reformy a úspory a další věci na straně jedné, ale toho, jak si navykli na ten paternalistický stát, který je poměrně široce rozkročený a nabízí hodně takových těch polštářků, na kterých se jako hezky spinká a hezky se na nich odpočívá. A je obtížné se jich vzdát, protože když se podíváme na diskuzi třeba i o konsolidačním balíčku, která určitě nebyla tou reformou, kterou by veřejné finance potřebovaly, ale byla nepochybně dobrým krokem, který se v dlouhodobém nebo střednědobém horizontu projeví na stabilitě českých veřejných financí, tak vidíme, že ten efekt NIMBY, který jsem někde cvičně pojmenoval Not in my wallet, jo, NIMW, tak se vyskytuje poměrně hodně. Jak ty to vnímáš? No, je to přesně tak a veškeré průzkumy veřejného mínění, ale pak i ta realita ukazuje na to, že lidé si uvědomují, že je špatně, že stát hospodaří s deficity, že je potřeba mít zdravé veřejné finance, ale ve chvíli, kdy politická reprezentace přistoupí k nějakým konsolidačním krokům, tak jsou prvními, kteří protestují, když se to má dotknout zrovna té daňové výjimky, kterou čerpají, nebo toho veřejného výdaje, na který jsou zvyklí. Já jsem přesvědčen, že jsme se stali, a nejenom my v České republice, ale celý ten západní svět, celá západní Evropa, nárokovou společností, kdy máme pocit, že ten stát má realizovat a zajišťovat téměř všechno. Viz dnešní debata o bydlení, jakkoliv nedostupnost bydlení je vážné téma, tak přichází recepty, že vlastně na bydlení je automaticky nárok a pokud si to ten člověk nedokáže zajistit sám, tak tu má být stát, který má nahradit soukromý sektor ve výstavbě a v realizaci toho, že každý bude bydlet podle standardu, který si sám určí a ten veřejný sektor mu to zajistí. Takže já jsem přesvědčen, že to je hlubší společenský problém
a že v té realitě se ukazuje na to, že skutečně jsme si tak zvykli na nejrůznější veřejné statky, na nejrůznější veřejné výdaje a zvykli jsme si bohužel i na to, že od toho veřejného sektoru chceme statky, které v minulosti poskytoval soukromý sektor a který si ty lidé pořizovali až ve chvíli, kdy si prostě na to vydělali. To je nepochybně pravda. Platí, že pokud lidé nechtějí menší stát, tak budou mít vysoké daně. Protože zákon zachování hmoty platí a co se do sklenice vyleje, to se do ní musí nalít. A podobně to platí o veřejných financí. Ten polštář vytváření dluhu tady není do nekonečna a je ta tvoje úvodní věta o rent-seekingu, zájmových nátlakových skupinách a o tom, jak se jejich parciální zájmy propisují do veřejných financí, zejména na té výdajové straně, je samozřejmě jedna z odpovědí na to, proč je česká ekonomika tak deregulovaná a proč se nedaří efektivně najít nejenom u těch nemandatorních výdajů a nějakou mezeru na ušetření. Já s oblibou říkám, někdo mě za to kritizuje, ale že v podstatě všechny veřejné výdaje jsou mandatorní, protože když se podíváme na debatu o těch nemandatorních, o to, že bychom je mohli škrtnout, tak hnedka vylétají čertíci z krabičky, ale že se nedaří efektivně, a to je i samozřejmě dáno politickým a legislativním procesem, korigovat ty mandatorní výdaje, které jsou dneska nějakých 80 a něco procent z veškerých výdajů. A to i do jisté míry svazuje vládě ruce, protože se ukazuje, že když sněmovna nejedná efektivně, tak i 4leté období na změnu zákona nemusí stačit. Já s tebou v celé řadě věcí souhlasím, asi bychom se o tom nemuseli přesvědčovat, ale já tu hraju roli moderátora, takže budu dávat i otázky trošku směrem, abychom si řekli, jestli nežijeme v nějaké my dva bublině klasických liberálů a ten svět úplně utek už někam jinam, ale my se shodneme na tom, že je potřeba mít zdravé veřejné finance pro to, aby ta země si dařilo, aby se dařilo soukromému sektoru, aby se rozvíjela životní úroveň společnosti, ale jak vysvětlit lidem, že máme šetřit a že máme konsolidovat veřejné finance, když se podíváme do celé řady vyspělejších zemí, než jsme my, ať už v Evropě nebo konec konců ve Spojených státech, který nedávno překročili tu magickou hranici 34 bilionů dolarů veřejného dluhu. Hlavní země eurozóny, Francie, Itálie, Španělsko, Belgie mají zadlužení více jak 100% veřejného dluhu vůči hrubému domácímu produktu. My jsme na tom v tomto kontextu relativně dobře a plníme maastrichtská kritéria. Tak jak vysvětlit lidem, že v České republice mají šetřit, když Spojené státy, Itálie, Španělsko, Francie mají veřejný deficit přes 100% a furt to tam nějak jde? Myslím si, že ta odpověď na tuhle otázku není jednoduchá, ale já bych si ji pokusil formulovat a dát jí 2 úrovně. První úroveň je ta, že jsme jako dlouhodobě tím tlakem a diskuzí na to, že bez vyrovnaných nebo přebytkových veřejných rozpočtů nelze hospodařit a přežít ani krátkodobě, na to střednědobě nebo dlouhodobě, vytvořili tak trošku falešné očekávání, protože ti lidé, kteří tuhle argumentaci přijali, pak se podívali do zahraničí, podívali se vlastně na ten vývoj českých veřejných financí a na to, že si troufám tvrdit, stále platí, že se Češi mají dnes nejlíp v historii, jak se kdy měli. A mají pocit, že vlastně ekonomové, kteří říkali, že to je špatné, jim lhali, nemluvili pravdu nebo se dokonce spletli, protože prostě to nějak funguje. A ten velký tlak verbální na veřejné finance a řecký scénář vytvářel vlastně jako očekávání, která se nenaplnila. To je jedna část odpovědi. A druhá část odpovědi souvisí s tím, že dluh, a to znají domácnosti taky, byť přirovnávat veřejné finance k hospodaření domácnosti nebo k hospodaření firmy, je poměrně složité. Tak dluh je dobrý sluha, ale zlý pán. A v situaci, kdy roste zadlužení s nějakým business plánem, je to v pohodě, protože já si můžu říci, že v příštích 5 letech investuju 10 nebo klidně 20% bodů do toho, abych nastavil dobře reformu ve veřejných financích,
pohledu důchodů, zdravotnictví, dopravy, dostavil silniční infrastrukturu, postavil energetickou infrastrukturu, která bude robustní, odolná. A když s tímhle business plánem přijdu za investory, to znamená za lidmi, kteří kupují ty české státní dluhopisy a půjčují českému státu, tak oni řeknou, fajn, to zní dobře, to zní jako dobrý plán, to zní jako něco, čemu dlouhodobě věřím a kam ty peníze pošlu a budu spokojen s nižším úrokem, protože ta ekonomika funguje. V případě, a to se, myslím, děje při většině deficitního financování v posledních 10 letech. Ty deficitní rozpočty jsou přijaty na to, aby udrželi status quo, aby financovali ten současný rozpřažený svět nebo rozpřažené ruce nebo napřažené ruce domácností, firem, veřejných institucí, municipalit a všech ostatních. Bez toho, aniž by byly vidět jasný jako bod zvratu, to znamená to, kdy vlastně ta investice do té ekonomiky začne platit nějakou dividendu, kdy konečně získáme tu konkurenceschopnost, kdy se staneme mozkovnou Evropy, kdy vykročíme z křižovatky, whatever, jakýkoliv prostě přívlastek tomu dáte, tak ti investoři si řeknou, tahle ekonomika dluhově projídá svoji budoucnost, za chvilku narazíme na dluhovou brzdu, nevidíme tam žádný potenciál ke zlepšení, maximálně konsolidaci, která bez toho úderného tlaku a chcete-li milejovské motorovky, byť já si nemyslím, že to je ten správný princip pro Českou republiku, možná se k tomu ještě dostaneme, tak když to tam nevidí, tak ti investoři budou považovat vyšší výnos za to, že nám budou půjčovat. A jakmile se dostaneme do situaci, kdy obsluha dluhu a platba těch úroků bude ovlivňovat to, co ti Češi chtějí, na co mají napřažené ruce, tak se dostáváme do problému. A právě to je ten problém, před kterým ekonomové varují a možná jsme to dostatečně dobře nevysvětlovali. Jedna rovina z toho také je, že samozřejmě to je také potřeba vysvětlit a není to úplně intuitivní, že proč si Spojené státy nebo Francie mohou dovolit vyšší veřejný dluh, aniž by je ti investoři trestali, také souvisí s velikostí té ekonomiky, s tím, že dolar je rezervní měna, takže mít pocit, že si můžeme dovolit stejně nezdravé veřejné finance jako Spojené státy nebo Francie, tak je asi iluzorní. Navíc v kontextu toho, že už i Francie má takové potíže, že se spekuluje o tom, že bude muset požádat Mezinárodní měnový fond o nějakou formu pomoci. Souhlasím naprosto a jako nelze se běžným voličům divit, že jim to připadá neintuitivní a že často v přehlcenosti informací věří tomu, co je mi nejvíc pohodlné. A tím se dostáváme zpátky do toho efektu ne v mé peněžence, protože je přirozenější chtít krátkodobý užitek, ze kterého mám jednoznačný prospěch dnes, zítra, za týden nebo příští fiskální rok nebo třeba po volbách, a ne říkat, že mám tady nějaký horizont prostě desítek let, ve kterým je třeba udržet veřejné finance, dobře zainvestovat každou korunu, o kterou se chceme zadlužit, aby potom nesla tu dividendu a tím pádem třeba se toho ty lidi ani jako nedožijou a uvažují velmi pragmaticky. Mám kolem sebe několik takových lidí a je obtížné s nimi debatovat a něco jim vysvětlovat, často když ani nechtějí poslouchat, protože je to prostě nebaví řešit. Jasně, ten stav veřejných financí dobrý není, respektive při tom mezinárodním srovnání na to nejsme špatně, ale co je problém, je ten trend, který je zcela zřejmý. Co si myslíš, že pro ty veřejné finance vlastně dneska nejvíc riziko? Mě v těch trošku povrchních politických debatách štve, že se bavíme o tom, jestli jedna kapitola státního rozpočtu z roku na rok klesla nebo se zvýšila, o jaké procento, jakým způsobem z roku na rok ušetřit nějakou korunu, ale ten problém je větší než konkrétní výdaj v konkrétním roce. A ten problém s veřejnými financemi já osobně vidím především v souvislosti s demografickým trendem a s tím, že vlastně pro nás nebo v České republice máme jak zdravotnictví, tak sociální systém velmi otevřený, bez nějakých větších přímých plateb, protože ty systémy nejsou zadarmo, je jasné, žádný oběd není zadarmo, ale vlastně podíl přímého financování občanů na těch dvou systémech je i v porovnání se světem velmi nízký. A my dneska bojujeme už tak se 100 miliardovými deficity, nicméně pokud s tím nic neuděláme, tak zejména podle mého názoru tyto dva veřejné systémy, které v důsledku stárnutí populace budou žádat více a více peněz i díky
vlastně nejenom díky demografickému trendu, ale i díky technologickým změnám, které třeba v tom zdravotnictví, kdo se na to trošku dívá, jsou obrovské a jak přístroje, tak nové léky jsou prostě špičkové a stojí obrovské peníze, tak netrápí tě, že vlastně jako ta debata o veřejných financích je omezená na debatu o konkrétním letošním třeba návrhu státního rozpočtu a o tom, jestli dopravě zrostou nebo klesnou příjmy o několik desítek miliard, ale že je před námi vlastně jako mnohem větší, mnohem nebezpečnější problém, který třeba právě souvisí s tím stárnutím společnosti? Trápí mě to velmi. To je velmi dobrá otázka a velmi dobrý point, protože my tady trávíme a zejména třeba při jednání ve sněmovně, co pozoruju jako externí pozorovatel, protože samozřejmě ta zkušenost Národní ekonomické rady vlády je dílčí a mikroskopická v porovnání s tím, jakou máš ty nebo tvé kolegyně a kolegové ze sněmovny, tak debata o těch signálech, jako je spotřební daň na víno, jako je nějaká úprava, prostě mikrosociální dávky, nebo jako je to, jestli poslanci budou ve sněmovně jíst za tolik nebo tolik obědy, je úplně absurdní z pohledu na relevantní význam tohohle tématu v porovnání s tématem, který si teďka zmínil. My do zdravotnictví dáváme dneska 500 miliard korun a během 15 let to vzroste na 1,1 až 1,3 bilionu korun. Nikde není psáno, kde na to vezmeme. Když spočítáme strategické investice, které parciálně vytipovávají různé rezorty, protože by byly nice to have udělat, anebo i velmi nezbytné udělat. Ať už je to silniční doprava, ať už je to kolejová doprava a vrtky, ať už je to infrastruktura založená na tom demografickém trendu ve zdravotnictví nebo v sociální síti. Samozřejmě obrovské investice do jádra a tak dále, tak jsme na 5, 6, 8 bilionech korun. Nikde není psáno, kde na to vezmeme. Budeme si na to muset půjčit a aby jsme si na to půjčili udržitelně a levně, tak právě musíme vysílat ty signály a investorům o tom, že uvažujeme v nějakém dlouhodobém horizontu jako ekonomika, která bohužel se významně přesunula do té smíšené ekonomiky, ne do té tržní, to znamená, kde ten stát hraje čím dál větší roli a veřejný sektor taky. A musíme tím investorům poslat signál, že financování toho našeho dluhu je udržitelné a že oni dostanou bez problémů zpátky to, co té ekonomice půjčí. A to bohužel bez těch reform nejde. A bez toho, aniž bychom se soustředili na velké věci, ty největší výdajové položky, to znamená důchody, vzdělávání, zdravotnictví, doprava, školství, dneska obrana. Skončila doba, kdy jsme platili, kdy jsme dostávali tu mírovou dividendu a mohli jsme si dovolit obranu podinvestovávat. Tak my za tyhle velké věci budeme muset něco obětovat. A pokud za to neobětujeme ty polštářky sociálního státu, na kterých se nám hezky spinká, tak budeme platit vyšší daně. A to je něco, na čem se paradoxně, byť jinými větami, shodnou ekonomové, think tanky, členové NERVu, odleva zprava, pokud je chceme nějak škálovat na té stupnici, byť ta stupnice se velmi často stírá, tak prostě je to jenom o tom samém. Pokud chceme velký stát, budeme platit velké daně. Pokud chceme malý stát, musíme tomu něco obětovat. A nevím, jestli jsme na to připraveni. Říká Aleš Rod v podcastu Deregulace Jana Skopečka. Zůstaňme ještě u těch daních. Ty jsi to zmínil v celku jasně, že pokud něco s veřejnými výdaji neuděláme, tak dříve nebo později za to zaplatíme vyšším zdaněním. A já myslím, že už to mohla vlastně česká společnost v tuhletu nebo v nedávné chvíli zažít. Protože my jako ekonomové víme, že nejsou jenom ty daně, které se tak nazývají a které uvaluje stát na své občany nebo na firmy prostřednictvím daňových zákonů, ale že tu máme i inflační daň, kterou jsme v České republice prožili v posledních letech, která nebyla vůbec příjemná. Byl to jeden z největších vlastně zásahů do reálné životní úrovně lidí. A já jsem přesvědčen, že to byla daň za to, jak jsme se třeba chovali k veřejným financím v době covidu, kdy jsme na jedné straně ekonomiku téměř totálně uzavřeli a na straně druhé jsme tu ekonomiku zalili obrovským množstvím peněz na dluh.
a ta inflační daň přišla jako trest a přišla poměrně rychle. A možná by stálo za to divákům vysvětlit, že i když nebudeme mít vládu, která bude reagovat na ten stav veřejných financí buď snížením výdajů, nebo zvýšením daní, nebo nějakou kombinací těchto dvou parametrů té rovnice, tak se té dani nevyhnou a nevyhnou se té dani v podobě vyšší inflace. Je to tak a vyšší inflace znamená okamžitou reakci centrální banky a znamená to vyšší úrokové sazby z úvěrů, zejména hypotečních, to znamená méně dostupné bydlení a tak dále. To znamená, není to jenom o tom, že porovnáváme ceny rohlíků, chleba a mléka a říkáme si, jak někdy bylo lépe a dostáváme se tak samozřejmě do toho absurdního porovnávání, když rostou ceny v ekonomice, tak rostou i ceny práce, to znamená mzdy a dívat se jenom na cenovky v obchodech není to dobré srovnání, byť někteří ho pořád používají a člověk by měl pocit, že po těch mnoha letech, kdy se o tomhle tématu baví, bychom mohli být trošku ekonomicky vzdělanější v tomhle ohledu, ale pořád vidíme na sociálních sítích ukázky ceníků z hospody z roku 85 a říkáme si, jak tehdy to bylo skvělé, jak bylo levně. Ale vážně, k tvé otázce nebo tomu, co jsi zmiňoval, ten problém, který popisuje dobře i Česká národní banka, jednoznačně ukazuje, že inflační rizika způsobená fiskální politikou, která do této doby nebo dlouhou dobu byla minimální a vlastně Česká národní banka se jim systematicky nevěnovala, nebo to bych bankéřům křivděl, ale nemusela jim věnovat takovou váhu právě zejména k tomu nízkému podílu dluhu na HDP a k tomu, že ty deficity byly ufinancovatelné poměrně dobře a jednoduše, tak ten covid vystřelil. Hezky se tam projevilo právě to, co jsme spolu vysvětlovali studentům, a to byl ten efekt západky, že jakmile výdaj jednou zapadne do systému, tak už se stane jeho součástí. A těžko ten politik ten výdaj zruší. A ještě jsme k tomu dodávali efekt sněhové koule, že ten jeden výdaj, který je uzákoněn, na sebe nabaluje celou řadu dalších výdajů. Je to sněhová koule, která se nabaluje a ten covid je zcela zřejmý, protože přestože covid dávno skončil, pamatujeme si na něj samozřejmě s negativními konotacemi, tak ten covid přinesl tu kvalitativní, kvantitativní změnu do stavu veřejných financí v České republice. My jsme se před pár lety hádali s našimi oponenty v televizních studiích o tom, jestli má být deficit 20 nebo 40 miliard a považovali jsme to za obří problém. Dneska ho máme řádově větší ve stovkách miliard. Covid je dávno pryč a přesto vlastně se ukázalo, že velká část těch výdajů, které byly v tom covidu realizovány, tak má ten efekt té západky a stávají se z nich výdaje, které nejde nějakým způsobem škrtnutím pera odstranit, stávají se z nich mandatorní nebo kvazimandatorní výdaje a je to problém prostě pro jakoukoliv politickou reprezentaci se zpátky dostat na ty čísla, o kterých jsme si mysleli, že jsou šílená, když jsme měli deficity v řádech desítek miliard korun. Naprosto s tím souhlasím. Já jsem teď nedávno procházel jednotlivé rozpočtové kapitoly a člověk měl vždycky zafixované nějaké číslo u rozpočtové kapitoly a z toho nějaký podíl těch stovek miliard korun nebo desítek miliard korun nebo jednotek miliard korun, které šly na důchody nebo na výstavbu dálnic nebo na podporu podnikatelů a různé dotace podnikatelům a tak dále. A když se na to podíváme z toho dlouhodobého horizontu, jak se ty výdaje prostě znásobily, často k nim přibyla nula, ale bereme to dneska za danost a když se nový normál a když se mluvíte s tou zájmovou skupinou nebo s tou nátlakovou skupinou, tak ona dokáže vyjmenovat dalších 5 věcí, které by po vládě potřebovala a chtěla nejlíp hned dneska a ideálně zaplatit v penězích, nikoli v nějaké podpoře typu odpočty nebo zjemnění podnikatelského prostředí, deregulace, zvýšení konkurence, tak je to zpátky na začátek debata o tom, jestli vůbec jsme schopni a ochotni šetřit, anebo jestli budeme tu budoucnost projídat a na deficit si platit ten stávající rozkračený stát s tím, že
jednou to spadne a investor už nepřijde a nepůjčí nám a pak budeme volat na Mezinárodní měnový fond my. Poslední otázka k tématu veřejných financí. Já si trošku s povytaženým obočím, abych řekl slovy klasika, dívám na takovou rétoriku, kterou přijal i Mario Draghi, bývalý šéf Evropské centrální banky a italský premiér, že by Evropa, aby dohonila Spojené státy nebo aby snížila ten gap v produktivitě práce a v tom, jak nám Spojené státy a jiné ekonomiky velké utíkají, tak řekl, že Evropa se musí zadlužovat, ale že ten dluh je potřeba rozdělit na ten správný dluh a na ten nesprávný dluh. A že nemáme se bát zadlužovat a dívat se na ten správný dluh ve formě investic a podobných věcí, které tu evropskou ekonomiku nakopnou. Stejně jsou i debaty v tomto směru v České republice, že vlastně jedno číslo je deficit, ale také záleží rozpočtu, ale také záleží na tom, jak je ten deficit utracen. Konec konců Miloš Zeman tím vždycky nějakým způsobem ospravedlnil to, že podepsal deficitní rozpočet s tím, že velká část toho deficitu jde na investice. Já jsem samozřejmě jako politik rád, když je větší část rozpočtu na investiční výdaje, než na výdaje provozní nebo na sociální dávky a podobné věci. Ale přece jako ekonomové víme, že ti investoři nerozlišují, jestli si ten stát půjčil na silnici nebo jestli si půjčil na provoz státu. Ty vidí zkrátka celé to zadlužení té ekonomiky a tak k tomu přistupují. Vidíš to podobně nebo myslíš si, že bychom měli rozdělovat ten dluh na ten správný, jako který si můžeme dovolit, a na ten nesprávný? Já v tom vidím obrovský riziko, že je to vlastně jenom jakási berlička v dnešní době, kdy je evidentní, že ty země nedokážou hospodařit bez deficitu, že to zadlužení roste, tak je to jakási berlička té neschopné politické reprezentace ty dluhy zkrotit, tak vlastně jakoby to rozdělit, rozmělnit to téma, ukázat, že vlastně je tady i nějakým způsobem dluh, který bychom měli se na něj dívat pozitivně a protože nám přinese v budoucnu nějaké dobré věci. A ta druhá podotázka je, že ten fenomén investic ve veřejném sektoru je trošku jiný než fenomén investic v soukromém sektoru. V tom veřejném sektoru se za investice považuje i pořizování veřejných statků, které tomu státu nepřinesou budoucí zisky jako investice v soukromém sektoru, ale často přinesou budoucí náklady na údržbu nebo na provoz té věci, kterou ten stát vybuduje. Soukromý sektor se dívá na tu investici čistě z hlediska toho, jaký zisk mu v budoucnu přinese. A když mu nebude přinášet v budoucnu zisk, tak je to zmařená nebo špatná investice. Když to ten stát označí za investici cokoliv, jakýkoliv veřejný statek, který třeba je dobrý, respektive který ty lidé chtějí, který budou využívat, ale nepřinese té ekonomice žádnou vyšší produktivitu nebo žádný rychlejší ekonomický růst. Odpovím postupně. První na to deficitní financování a dobrý versus špatný dluh. Já si myslím, že vyrovnaný rozpočet není žádná mantra, kterou by bylo třeba za každou cenu dosáhnout každý rok. A to zejména protože a vycházím ze své debaty s lidmi, kteří třeba pracují v těch velkých ratingových agenturách a dělají ty ratingy jednotlivých zemí a nejsou to žádní hlupáci. A tak oni samozřejmě posuzují to, jak ta země kumuluje ten svůj dluh, jaká je tam trajektorie, jak hospodaří na roční bázi, ale dokážou za tím číslem, o kterém jsme se tady bavili, nebo za těmi procenty vstaženo k HDP nebo k nějakému celkovému zadlužení nebo k čemukoliv jinému, najít nějaký příběh, pokud tam je. A pokud je tam dobrý příběh a pokud je tam ten, omlouvám se za to přirovnání, dobrý business plán toho, že ta ekonomika dá jasně investorům najevo. Přátelé, teď se budeme 5 let zadlužovat. Ty deficity budou fakt velký, nebude to hezký z vašeho pohledu, ale tady vám popisujeme jednoznačně proč. Máme tady zdravotnictví, musíme přenastavit síť nemocnic, musíme prostě kompenzovat nějaký subjekty ze soukromého sektoru prostě na to, že nám krátkodobě s tímhle pomůžou. Musíme se zadlužit, protože tady budeme mít několika miliardovou položku na to, že v příštích 3 letech uděláme
audit všech agend a procesů ve všech veřejných institucích, aby jsme zjistili, jestli je vůbec potřebujeme, protože takovýhle audit tady nikdo nikdy neudělal a na základě toho potom ten stát zeštíhlíme. Ale ne tak, že škrtneme úředníky a nakonec nezrušíme zákon, takže nebude mít kdo přijet zkontrolovat připravenost budovy na kolaudaci od hasičů a tím pádem prostě to bude trvat jako ne 5 měsíců, ale 10 nebo 12 měsíců. Ale uděláme to chytře. A když tenhle příběh my prodáme tomu a dobře ho připravíme, tak ti investoři řeknou fajn, já si ten dluh budu kupovat, i když bude růst, protože vidím, že to dospěje do nějakého bodu. Dost možná budeme potřebovat prolomit dluhovou brzdu, ale my, když nic neuděláme, ji budeme muset prolomit stejně, ale bez toho příběhu. Ale když to uděláme s tím příběhem, tak ten investor a s některými lidmi, kteří pracují v těch velkých fondech a ty dluhy nakupujou, tak jsem o tom mluvil a oni říkali, samozřejmě tohle sledujeme a tohle bychom dokázali akceptovat. Ale to projídání, o kterém si mluvil, akceptovat nikdo nebude a pak ty peníze na obsluhu dluhu budou růst a budou chybět jinde. Jenom se trošku bojím zase toho efektu západky, že Jasně. ten příběh bude mít jenom tu první část, kdy se enormně zadlužíme, ale ve chvíli, kdy budeme přijít ten druhý scénář, tak už to bude horší. Sledujete podcast Deregulace Jana Skopečka. My jsme si s Alešem Rodem povídali o veřejných financích, ale veřejné finance samozřejmě nejsou jedinou hospodářskou politikou, kterou potřebujeme mít dobře nastavenou tak, aby se naší zemi dařilo. Náš podcast se jmenuje Deregulace a já se teď zeptám a zaměřím se na téma přeregulovanosti české ekonomiky. Ta je jasná, ta je daná, všechna data, která nám hovoří o produktivitě práce, o počtu inovativních firem, o všech těchto věcech, které souvisí s tím, jak je ta země, ta ekonomika schopná pokračovat dál, postupovat dál, růst, tak jsou jednoznačně taková, že ta Evropa, v rámci ní Česká republika, ztrácí nejenom vůči Spojeným státům, ale v těch nových technologiích i vůči Číně a dalším regionům. Než se dostaneme k těm úplně super novým technologiím, jak se díváš na přeregulovanost české ekonomiky? A znovu, je to takové téma, které je možná složitě vysvětlitelné. My jsme ekonomové, které mají rádi čísla, ale počet regulací nebo něco takového měřitelného nemáme. Jak bys zhodnotil přeregulovanost české ekonomiky? Na jakých příkladech bys to ukázal? Já tady mám v záloze třeba žebříček, který dělá Světová banka Doing Business a tam jsou jednotlivé sektory, kde jsme na tom nadprůměrně, kde jsme na tom podprůměrně, ale co by si řekl o regulacích v České republice a proč jsou vlastně špatně pro diváka, když jich máme víc, než je optimální množství? Myslím si, že to je velký problém a nemyslím si to jenom já, myslí si to zejména lidi, kteří vytvářejí přidanou hodnotu v ekonomice, podnikatelé. Tady bych velmi rád zmínil projekt Zdeňka Zajíčka a jeho byrokratický detox, který je do jisté míry už vybubláním naštvanosti podnikatelů na to, jak moc byrokracie dusí ten jejich potenciál, protože když děláte biznis, vyděláváte peníze a chcete platit zaměstnance, tak si musíte vybrat. Buď budete dělat ten biznis, nebo budete vyplňovat papíry, přihlášky, licence a dělat účetnictví a trávit prostě desítky až stovky hodin ročně administrativou. To se v České republice děje. Částečně proto, že tady nedošlo k tomu auditu těchto povinností a částečně i proto, protože politici tomu nevěnovali velkou pozornost, protože ekonomika, ta subdodavatelská ekonomika navázaná na průmysl automotiv běžela na levných mzdách, levných energiích a neomezeném odběru našich dodávek, těch nefinálních výrobků do Německa a dalších zemí a nikdo to nepotřeboval řešit. Ale teď, když se dostáváme k té ekonomické transformaci a k tomu, že by jsme se měli stát mozkovnou, jak se často říká, a měli bychom tady vytvořit prostředí pro ty nové firmy, vychovávat si tady ty nové jednorožce, nechávat tady domácnosti vydělat na tom, že budou moci mít akcie firem, ve kterých pracují, nebo si budou moci, nedej bože, na pražské burze kupovat a vybírat ze spoustu akciových titulů nově upsaných českých firem, tak ty podmínky tady proto nejsou. A ukazuje se, že i lidi,
kteří tady startup vybudovali a kteří by tady mohli jít na burzu a kteří by to i třeba chtěli zkusit, tak by okrádali sami sebe a svoje investory, kdyby to udělali v Čechách a ne třeba v Londýně nebo jinde v západní Evropě. Proto třeba i to startupové hnutí a je tady několik institucí, které tímhle směrem velmi intenzivně lobují, upozorňuje na to, že když nám ujede konkurenceschopnost v tomhle odvětví, tak tu ekonomiku nikdy netransformujeme. Ti podnikatelé z 90. let, kteří se dneska dostávají na nějakou periferii toho svého ekonomicky aktivního věku a rozhodují se, co s těmi svými firmami udělají, jestli je předají dětem a ty děti budou řešit Green Deal a všechny tyhle jako výzvy, anebo ty firmy prodají a minimálně za hodnotu dojíždějící výroby a pozemku pod těmi firmami a užijou si prostě hezký důchod. Tak tohle jsou ty zásadní otázky, které já vidím a právě Doing Business a podobné indexy nám ukazují, že bychom měli hodně intenzivně zabrat, protože samozřejmě investoři sledují regulační, respektive deregulační prostředí v zemích, kam chtějí investovat. V tom žebříčku, který sestavuje Světová banka, jsme se v roce 2024 umístili na 41. místě ze 190 zemí, co se týče nějaké konkurenceschopnosti nebo prostě prostředí, kvality prostředí pro podnikání, ale jsou tam extrémní rozdíly mezi těmi jednotlivými oblastmi, které jsou sledované. Tak třeba z těch 190 zemí jsme se umístili až jako 134. v tom, jak jednoduše lze založit podnik a začít podnikání v České republice. Čistě administrativní věc, která nesouvisí s naší polohou, s našimi energetickými zdroji, ale je to prostě čistě byrokracie, tak v tomto hodnocení jsme až 134. Naopak třeba v daních, u kterých stále si myslíme, že by mohl ten daňový systém být jednodušší, mnohem víc digitalizovaný, tak aby bylo to placení daní jednodušší, tak jsme 53. ze 190, což není takový průšvih. Ale to 190. respektive to 134. místo v tom, s jakými náklady, za jaký čas jde zahájit podnikání, je přece něco, co nás musí štvát, co by nás mělo probouzet a co je přesně půdou, která zabíjí jakýkoliv startup nebo jakoukoliv firmu, která chce v Česku vzniknout. Počet lidí, a to je jako celosvětový trend ve vyspělých ekonomikách, ne v těch rychle rostoucích, jako rozvíjejících se ekonomikách, ale ve vyspělých ekonomikách, tak počet lidí, kteří chtějí podnikat a kteří jako odpovídají na základní škole paní učitelce, já bych chtěl být podnikatel a vybudovat velkou firmu, tak ten klesá. No. Takže my jsme si měli jako opečovávat každého, kdo se rozhodne dělat biznis, dělat ho sám na sebe a obejmout ho a provést ho tím procesem co nejjednodušeji a ne mu házet klacky pod nohy. Jsou to strašná klišé, ale je to nepochybně obrovská pravda, protože lidi to často schazují a dá se to a je to docela dobrý, ale když potom mluvíte s těmi lidmi, kteří už právě přerostou z toho, že si založí jednoosobové SROčko, naberou nějaké zaměstnance, pak tam mají ten trend nebo ten předěl, kdy se stanou plátci DPH, kdy se jim daří a pak třeba nedej bože začnou uvažovat o nějaké expanzi nebo o tom, že tu firmu prodají, částečně prodají nebo je chce někdo koupit, tak ti lidi už mají dost peněz na to, aby si zaplatili někoho, kdo jim porovná výhodnost podnikání v České republice, v jiných zemích, kdo jim poradí, jak to udělat. Samozřejmě mají i dost peněz na to, aby daňově optimalizovali a když mají pocit, že ty veřejné finance tady jako jsou v rozvalu a že stát prostě si neváží každé koruny, kterou někdo zaplatí na daních, tak o to víc klesá jejich motivace platit daně v České republice nebo platit vyšší daně v České republice a celé se to na sebe kumuluje a vydává se to tím směrem, který není úplně dobrý. Proto si myslím, že bychom měli v tom auditu agent a procesu, o kterém jsem mluvil na začátku, velmi intenzivně myslet i na to, jaké ty procesy jsou zastaralé a jestli to, že si postavím halu a tu halu mi komerční pojišťovna, která umí skvěle pracovat s rizikem, pojistí a dá mi pojistné, které já budu platit, protože ta pojišťovna pokládá tu halu za dobře postavenou podle nějakých jako mezinárodních standardů, která je smontovaná podle nějakého manuálu, podle kterého stojí jako 1000 hal po celé Evropě, tak
čekat na to, až tam přijde nějaký úředník, otočí se na patě a řekne, to je super, dám vám razítko, jo, ale ještě mi dodejte těchhle 50 podkladů a já vám ho dám za 2 měsíce. Tak to fakt nemusíme. A myslím si, že právě i deregulace tímhle způsobem, která se udělá chytře, je jednak cesta ke snížení státu, ale za druhé k tomu, že nebudeme v tom indexu doing business prostě 53. nebo kolikátí si říkal, ale že budeme 41. ale budeme třeba 11. Ale nebo třeba 7. v tom stavebním povolení, když už jsme u nějaký stavby haly, tak jsme 157. Což je prostě problém a přestože se povedlo podle mého názoru ten stavební zákon naší vládě posunout dobrým směrem, tak ta digitalizace spackaná to celé vrátila úplně někam jinam. Ale pevně věřím, že v tomhletom směru se k tomu stavebnímu zákonu v příštím volebním období přidá i úprava územního plánování, což je další věc, která tady výstavbu velmi výrazně zpomaluje a zkomplikuje, že v tom žebříčku se posuneme trošku výš, protože stavebnictví je jednak poměrně významný sektor té ekonomiky a za druhé bydlet prostě potřebujeme všichni a veřejný sektor, obce prostě nebudou stavět v takovém množství byty, v jakém je mladí lidé potřebují a kdo se to dneska snaží lidem namluvit, tak jim prostě lže a nabízí jim cestu, kterou podle mého názoru by nebylo dobré sledovat. Ale... A jestli můžu ještě dodat jednu věc, my tenhle efekt přičteme k němu nebo ho pronásobíme tím NIMBY efektem a tou roztříštěností rozhodování, která plyne z těch 6254 obcí a 3 vojenských újezdů. A dostáváme se k tomu, že investor, který chce do nejchudšího regionu v České republice, na Karvinsku, investovat 1 miliardu euro svých peněz, aby tam vytvořil 5 000 pracovních míst, kterého by všude jinde prostě v civilizované společnosti uvítali je slavobránou, tak on se tady jako roky doprošuje toho, aby tam ty peníze mohl utratit a aby mohl v tom regionu, který jinak s nataženou rukou přijímá transfery ze státního rozpočtu, tak aby tam mohl investovat a spustit tam ekonomickou aktivitu. A tohle, když někde v zahraničí někomu vysvětluju, nebo odpovídám trošku se studem ve tváři na to, proč to tady takhle je, tak prostě ty odpovědi nenacházíme. To je chyba, protože my si často myslíme, že to, co se děje tady u nás, nikdo nesleduje, ale samozřejmě se to sleduje. Instituce, jako ta, pro kterou pracuju, nebo mnoho jiných, dělají pro investory různé srovnávací tabulky toho analýzy. Polsko, Slovensko, Rumunsko, Bulharsko versus Česko, kde to je lepší, kde to je horší a pravda, my v těch analýzách nevycházíme moc dobře a to je ten problém. Ty jsi zmínil důležité téma startupů. Sledujete deregulace Jana Skopečka. My se chvilku budeme věnovat právě tématu startupů, protože, jak jsem říkal, potřebujeme, aby ekonomika rostla, aby se rozvíjela, aby nové odvětví podnikatelské nahrazovaly ty stará odvětví a startup je možná trošku módní slovo, ale bezesporu proto, aby se česká ekonomika posouvala dopředu, je nezbytné, aby tady vznikaly nové firmy, aby tady byly zajímavé podnikatelské příběhy, aby třeba i nějaké firmy zkrachovaly, ale pokud jich nebude založeno každý rok velké množství, tak z nich tady nevytvoříme žádnou velkou firmu, která v budoucnu bude zaměstnávat třeba celou řadu lidí. Co si myslíš, že je v tom startupovém prostředí vlastně v České republice největší problém? Je to ten přístup k podnikání obecně, o čem jsi ty mluvil, za mých studentských let byl vlastně nejžádanější zaměstnavatel ČEZ. Lidé nejčastěji chtěli, ekonomicky vzdělaní lidé nejčastěji chtěli být zaměstnáni u ČEZu, u státní firmy. Když se zeptáte ve Spojených státech, tak vám často řeknou, že chtějí rozjet biznis a mít stejný příběh jako Bill Gates, když to trošku zjednoduším a budu ilustrovat. Co si myslíš, že pro to startupové prostředí v České republice největší problém? Je to právě ta podnikatelská filozofie, že máme málo lidí, kteří by chtěli riskovat, raději se nechají zaměstnat v nějakém korporátu s větší mírou jistoty a s poměrně slušnými penězi, nebo je to nedostatek rizikového kapitálu, což je také často skloňované téma. Nedávno jsem seděl s bavorskými kolegy, kteří z politiky z Bavorska, kteří vlastně právě ten nedostatek toho rizikového kapitálu v porovnání třeba se Spojenými státy vidí jako tu brzdu, která vlastně v celé Evropě nebo v našem regionu existuje. Co si myslíš, že pro to startupové prostředí je největší problém?
Pro mnoho lidí to bude možná překvapení, ale v České republice je opravdu úžasná startupová komunita, plná jako tisíců fantastických lidí, kteří právě se nebojí jít z kůží na trh a investovat svoje peníze a peníze svých rodičů a přátel a prostě jako stovky a tisíce hodin svého úsilí do toho, aby nějaký podnik vybudovali. To je velmi dobrý základ. A ne každá země se tímhle může pyšnit. A druhá důležitá věc, kterou zmíním, než odpovím na tvou otázku, je to, že ta startupová komunita se po časech té úplně roztříštěnosti a toho, že ta zájmová skupina nebyla tou nátlakovou skupinou, to znamená, bylo tam mnoho lidí se společným zájmem, ale nikdo ho aktivně nelomboval, tak se, řekl bych, jako semkla a ty instituce, jako je Česká startupová asociace, jako je Česká fintechová asociace, jako jsou Czech Founders, to znamená asociace sdružující majitele těch firm, kteří jako rostou nebo už vyrostli, prodali tu firmu, tak se snažit kultivovat a vysvětlovat politikům i ty legislativní aspekty. Bavíme se třeba o zaměstnaneckých akcích, že jo? O tom dlouho uvažovaném tématu, bavíme se o startupovém zákoně, o dalších věcech a to si myslím, že je velmi dobré. No a odpověď na tvoji otázku, těm lidem, kteří se rozhodnou jít do startupu a podnikat a vyšlapat si tu svoji cestičku sami a ze svojí kůží na trhu, tak jim stačí relativně málo. A když se s nimi bavíte, tak oni říkají, my chceme dobrou praxí podpořené legislativní pravidla, která nám nebudou dávat žádné dotace, nebudou platit ze státního sektoru nějaké s prominutím přitroublé inkubátory, že by prostě nějaký jako stát si nebo město prostě vybíralo, komu ty peníze dá, komu ty peníze nedá a vytvořilo vlastně další státní cecík, na kterého se někdo bude moct přisát. Ale oni chtějí v jednoduchém systému přivést do České republiky zahraniční zaměstnance, kteří tady budou pro ně pracovat. Chtějí jim dát plat ve formě zaměstnaneckých akcí, tak jak je to v téhle komunitě běžné. Chtějí, aby měli jako jednoduchá pravidla pro to, jak tu firmu vést, jak v té firmě měnit vlastníky, jak měnit strukturu té firmy, jak účtovat aniž by je to tu firmu. daňově zatížilo, takže se to radši rozmyslí. Přesně tak, anebo aniž by museli jako zahraničnímu fondu, který tady chce investovat, sáhodlouze vysvětlovat, jako, co to je notář prostě a že za ním musí přijít jenom v úterý dopoledne, protože on pracuje jenom v úterý dopoledne a podobné věci, byť tam se ta situace velmi intenzivně zlepšuje, ale stále je to jako velká bariéra a hlavně oni říkají, opište best practice ze zahraničních zemí, jako je Velká Británie, jako je Francie, jako je Švédsko, jako je Irsko, prostě jako je Amerika a pusťte nám to sem. My po vás nic jiného nechceme. Nechceme žádný peníze, žádný dotace, chceme jenom zaměstnanecké akcie, chceme, abyste se na nás nedívali jako na někoho, kdo tady chce prostě vykrádat skrze zaměstnanecké akcie stát, protože my do té firmy investujeme vlastní peníze, vlastní úsilí a chceme, aby ty podmínky, které naši investoři ze zahraničí vidí v těch ostatních domicilech, byly i tady, protože potom se nestane to, co se děje velmi často dnes, že za vámi a vaším startupem přijde investor a řekne, ano, já vám dám 5 milionů euro investici, já si vás koupím prostě, ale přepíšeme tu firmu do Velké Británie nebo do Nizozemska. Tam jsem zvyklý podnikat, tam to znám, tam mají skvělé podmínky pro startupy a myslím si, že nestojí mnoho úsilí tohle změnit a nastavit ty podmínky v Čechách. My tu budeme mít na startupy a na fintech a podobné věci další hosty, takže já zvu diváky i na další díly. Nicméně, aby jsme nebyli úplně příliš teoretický, ty jsi zmínil jednu věc, zaměstnanecké akcie. V krátkosti, kdybys to vysvětlil, to je podle mě jedna konkrétní věc, která by neměla být tak složitá jí prosadit. Velmi by tomu startupovému prostředí prospěla. Tak jenom jestli můžeš v krátkosti říct, proč to potřebujeme a co to může ta ekonomice přinést. V zásadě v tom startupovém prostředí je takový jako lety zaběhnutý úzus, na kterém ti odborníci pracující pro startupy, zejména pro ty technologické startupy a startupy v biomedicíně a dalších odvětvích s vysokou přidanou hodnotou jsou zvyklí na nich pracovat, je ten, že část své mzdy dostávají v akciových podílech těch firm, kteří ale jsou
nějakým způsobem omezené, to znamená, není to tak, že by jsem mezi ty lidi rozděloval těch 100% podílu mého SROčka nebo akciovky, ale dával jim zaměstnanecké akcie, které jsou takovým specifickým typem vlastnictví té firmy, že já o té firmě nerozhoduju, já nemám stejné práva jako vlastníci, ale zároveň mám podíl na růstu té firmy a jsem motivovaný přispívat k tomu, aby ta firma rostla dál. Přesně tak, ale sázím na to, že si část své práce odpracuju za hodnotu růstu podílu té firmy a potom v situaci, kdy přijde exit té firmy, nebo kdy přijde můj exit z té firmy, tak mám aktivum velmi cenné, které můžu zpeněžit a prodat ho a buď zpátky těm vlastníkům, anebo a když vlastníci prodávají, vytěžit z toho exitu peníze pro mě. A u řady těch startupů je tenhle podíl na té celkové odměně násobkem, dramatickým násobkem té mzdy, kterou oni dostávají. Řada těch odborníků, kteří mají vyděláno, tak si právě vybírají startupy podle toho, kde jim nabídnou ten nejlepší opční program zaměstnaneckých akcí. Někteří odborníci pracují jenom za ty zaměstnanecké akcie, nechtějí vůbec žádný měsíční příjem a to je samozřejmě velmi atraktivní pro investory a startupisty, ale zároveň je to velký problém, když legislativa neumožňuje dobře se zaměstnaneckými akcemi pracovat. Sledujete podcast Deregulace Jana Skopečka a já otevřu jedno poslední téma, kterým trošku navážím na ty startupy a to je fenomén AI, umělé inteligence. Někdo to označení nemá rád a říká strojové učení nebo něco strojové využívání už napsaných textů a vědění, které ta společnost v minulosti vyprodukovala. Nicméně je to fenomén, o kterém se mluví, je to fenomén, který už dneska mění podobu pracovních míst. Některá pracovní místa zanikají, protože prostě nahrazuje umělá inteligence. Nová samozřejmě vznikají, protože i umělá inteligence se vyvíjí. Státy, jako Spojené státy, Francie do toho investují obří množství peněz. Já když jsem byl na setkání Mezinárodního měnového fondu a Světové banky jarní, tak ukazoval tam hlavní ekonom Mezinárodního měnového fondu, že Spojené státy jsou v té produktivitě oproti Evropě velmi před námi a když to rozčleníme na ty jednotlivé sektory, tak ten rozdíl není v takových těch klasických odvětvích, jako je například strojírenství nebo obecně průmysl, ale že ten největší rozdíl, tam, kde nám ujeli tím parníkem, nebo o několik parníků nám ujeli ty Spojené státy dál, tak je právě ten sektor obecně nových technologií a právě i explicitně to AI. Tak je to skutečně takový fenomén, který bude vlastně rozhodovat o tom, jak úspěšné ty ekonomiky v budoucnu budou. Nehrozí tam zase nějaká bublina typu .com, kterou jsme také zažili, kdy si všichni zbláznili do technologických firm a pak se ukázalo, že to taková sláva nebyla. Ale u toho AI se mi skutečně i v realitě zdá, že to má obrovský dopad na ty ekonomiky a kdo do toho rozjetého vlaku dneska nenastoupí, tak bude jenom ztrácet. Já naprosto souhlasím s tím, že to může být do jisté míry bublina a třeba ta bublina splaskne. Já osobně si myslím, že ne, že ona se možná spíš trošku ufoukne, a jak to tak u těch trendů v investování bývá, ale já sám ve své firmě vidím, že využití těch jazykových modelů prostě nám umožnilo být mnohem efektivnější a s kolegy často říkáme, že několik jako židlí u stolu, kde by seděli lidi, tak jsou prázdné právě proto, že máme jazykové modely a na různé ekonomické rešerše a na různé prostě grafické úpravy a strukturování dat a jejich interpretaci v podobě převodu prostě PDF do textu a podobných věcí, to je neuvěřitelně efektivní. Myslím si, že je taky vidět, jak dramaticky se zlepšuje a rozvíjí ten ekosystém každým měsícem. A právě proto je velmi složité predikovat, kam až to doběhne. A myslím si, že ten nejhorší, kdo je schopen to predikovat, je stát a státní instituce. Takže, jak jsi zmínil vlastně několik těch jako domicilů, Amerika, Evropa a pak jako Asie, tak my vidíme, že v Americe a v Ázii se vydali spíš tím stylem nebo tím směrem. Uvidíme,
kam to doběhne, necháme z toho jako tu ekonomiku na začátku vyždímat maximum a pokud to bude ten správný směr a sázka na správnou kartu, tak prostě to necháme vyrůst a pak třeba to zregulujeme, nebo to třeba i zakážeme, kdo ví, ale v Evropské unii jsme se vydali tím způsobem, že jsme řekli, pojďme si to tady omezit, pojďme si to tady zregulovat, pojďme si jako namalovat scénáře, které nedokážeme odhadnout, takže prostě mají jako nízkou pravděpodobnost, ale mohly by se třeba i stát a pojďme podle nich jako ten systém přiškrtit a zregulovat a to nás nepochybně poškodí, protože řada těch lidí, kteří se strojovému učení, jazykovým modelům a obecně vývoji té AI věnují, tak za těmi příležitostmi cestují jako mimo Českou republiku, často mimo Evropu, no a to je samozřejmě zase další velký problém, protože to nejcennější, co v ekonomice je lidský mozek a snaha prostě inovovat a budovat přidanou hodnotu. A to za nás žádné stroje neudělají, protože ty stroje bude muset někdo programovat. Děkuju za tu větu, ta byla podle mě úplně finální, možná nejlepší ve smyslu toho, že umělá inteligence je dobrý pomocník, ale nesmíme jako věřit tomu, že nahradí myšlení a pevně věřím, že to myšlení, i ekonomické myšlení se bude dál rozvíjet a nebudeme spoléhat jenom na umělou inteligenci, ale za mě naprostý souhlas. Měl jsem to tady připravený, že vlastně rozdíl mezi tou Evropou a těmi Spojenými státy je ten, že Spojené státy tu umělou inteligenci vzali jako příležitost, pustili do něj ten rizikový kapitál, třeba i v tom kontextu, že se spálí a ne všechny ty investice budou vyhodnoceny v kontextu dalších let jako správné, ale otevřeli té oblasti prostor, rozvíjí se to a ve chvíli, kdy to tam začne dělat nějaké potíže, tak přijmou nějakou regulaci. V Evropě jsme šli úplně opačným směrem a vymýšlíme dopředu regulace, aby náhodou nás v něčem ta umělá inteligence nedostihla, neohrozila. A v takovém prostředí a s takovým přístupem prostě nám ten vlak Spojených států bude podle mého názoru ujíždět o to více. Já ti moc děkuju, že jsi přijal pozvání do prvního dílu podcastu Deregulace Jana Skopečka. Já mám 1001 otázek, kterými bych dál mohl rozvíjet téma veřejných financí, startupů i umělé inteligence. Nicméně věřím, že tu nejsi naposled. My se v dalších dílech právě těmto tématům startupů, tématu umělé inteligence, ale i tématu bydlení budeme věnovat, tak nás určitě sledujte. A já pevně věřím, že byť jsi byl prvním hostem mého podcastu, takže tu nejsi naposledy a že o celé řadě těch témat můžeme dál mluvit hodiny a hodiny. Já doufám, že to naše mluvení hodiny a hodiny bude zajímat i nějaké posluchače a diváky. Tak moc děkuju, že jsi přišel, moc si toho vážím. Přeju ti, ať se máš dobře, ať pokračuješ jako platný člen poradního orgánu vlády, protože těch ekonomů v té politice strašlivě ubylo a je to podle mýho názoru znát a každý hlas racionality a každý hlas někoho, kdo umí porovnat náklady a výnosy jednotlivých vládních opatření je strašně třeba. Tak ti přeju, aby si pokračoval a někdy zase nashledanou. Já moc děkuji za pozvání, těším se na další díly a myslím si, že je třeba si uvědomit, že žijeme jako v dobré době, dobré ekonomice a je třeba o ní dobře pečovat, aby jsme prosperovali i dál a aby v téhle naší ekonomice jsme chtěli vychovávat naše děti a oni pak jednou svoje děti a to není malý závazek, tak díky všem, kdo o něj pečují a těším se zase příště na viděnou. To byl Aleš Roth, já jsem Jan Skopeček a sledovali jste podcast Deregulace Jana Skopečka. Já se na vás těším v dalším díle.